Dneska je středa, čaute lidi. Tak dneska je středa, zítra už jsou Vánoce. Jo, my jsme se chtěli... Já se těším. My se omlouváme, že včera nevyšel vlogmas, ale Jonáš byl včera u babičky celý den, já jsem byl v práci a já vše tady doma prostě uklízela, chystala a tak dále, takže jsme prostě nestíhali včera vůbec nic natáčet. Takže to jenom, ať víte, že včera prostě nic teda nebylo natáčeno. Ale dneska teda Jonáši už je od babičky zpátky. Ty, co tam po mě házíš? A my dneska máme takový plán. Evča ještě tady si bude dělat další věci. My s Jondou si budeme tady hrát dneska. Ne, musím se postavit. Budeme koukat na pohádky. No, a to je tak, to je tak všechno, že? Co? Ale hlavně to je nedobré, ten vlog vyjde na štědrý den. Jo, vlastně jo. Na štědrý den? Takže dnešní vlog vyjde na štědrý. Aha, jasné, no každopádně... Když se na to díváte, tak už je šedý den. Takže tímto vám vlastně přejeme krásné prožití Vánoc, Vánočního dne, že? Užijte si to, doufám, že teďka koukáte na pohádky, jo, a teďka koukáte třeba na pohádky, vlastně tady na tento vlog, že? Pohádka dnešní. No. Snad jste dostali po stromeček, co jste si přáli. No nedostali ještě, no záleží, když se na to koukají, že? Hlavně zdraví. Jo, hlavně zdraví, no. A jo, já teďka sleduju. Jo, já teďka sleduju právě na internetu, jestli teda spadneme zase do pětky, PES pětky. No, je to šílené, ale nebudu tady mluvit o těchto věcech, ať to není smutné ani negativní toho video, pesimistické. No, ten dnešní vlog bude takový prostě nějaký, no. Ten největší blázin je za stres před vyvrcholením a zítra se rozbalí dárky. Jo, a všechno je pryč, no. A všechno bude. Jinak přátelé, bohužel, myslím si, že i na Vánoce tak bude, protože hlásí. Podívejte se na to, normálně prší, to nejde vidět, jo, ale prší, líje jako z konve, venku je 10 stupňů. To nejde vidět, ukáž. Takže můžeme, no nejde to vidět, však se podívej. No jo, prší. Vánoční atmosféra jako svět. No, to jo, no. To je hrozné. Tak je to fakt, hruza, no. Kdyby aspoň byl ten sníh. To je, jak jel ten Kevin, jak přijeli do toho, ta jeho rodina, jak si rozdělili ty letadla, jak by tam jeli a pršelo. Jo, nečí, jo, no, no. Nečnajdem, no. Že jo. Takže, jo, jinak samozřejmě dneska budeme dělat bramborový salát. Na to se teda brutálně těším už, jako. Najdem ho, že jo, bramborový salátek. Ten meč najdem, že jo. Jo, jo. No, co ještě budeme? Polívku budeš vařit asi, ne? Večer? Asi jo, no. No, takže uvidíme, no. Jenda frajer tady u televize s kartačkem. No, pořádně si vyčistí, jo. Tak ranní klasika teďka, matový čaj sypaný, už jsme to říkali v minulém vlogu. To je prostě, nevím, to je prostě paráda. Já jsem nikdy moc čaje fakt nepil, ale ten matový je fajný, no. Matový čaj nemohla žít. Je super, no. K tomu prostě ten medík, teďka v zimě je to fajn, no. Jako přes leto vůbec nepiju čaje nějak, ale přes tu zimu je to dobré, no. Jsme tady ještě teďka dali jednu ozdobičku, dostali jsme od mojí mamky takového... V rámci balíčku, takového... Krásné dárečky. Krásné, babičko, dědo. Krásné dárečky, tak děkujeme ještě jednou babičce a dědovi, mojí mamce a taťkovi. A už jsme si ho tady hned pověsili, no, krásný je. Takže jsme to hned pověsili. Hrajete si? No, teď jsme, jo, než se pak převlíkni, jo. Teď jsme právě sežrali Ender Draka. Sežrali? Jo. Ježiš. Protože my jsme ho tady zabili sekýrkou a upekli jsme si ho na ohni. A někdo vlastně zvoní. Někdo zvoní. Tak papi. No to jo. To zvonila kamarádka, protože tady jeli projet na koníkách. Uh-huh. Tak chtěli Jonáškovi ukázat koníky. Ale prší tam ven. Joni, a na co jsme se včera koukali spolu večer? Na Wonder Woman. Hej, on vydržel celý film. Do 11 jsme se dívali. Ale já bych to chtěl vidět teda. On byl úplně jak přibitý. On furt totiž čekal, až bude mít ten svůj oblek oblečený, že? Mm-hmm. Takový stejný. A si donesl prý, že se musí dívat s ním. A na konci už tam bojovala potom, že? A už ho měla ten oblek. A pak usnul aspoň za 5 minut. Jo, no. Bychom se mohli podívat dneska na to, já jsem to neviděl ještě.
Tak my jsme s Jonáškem teďka šli na chviličku ven. Odnášíme tady papíry, plasty do plastů a papíru. No, přestalo pršet aspoň na chvíli, tak se trošku půjdem provětrat. Mamka si tam dělá svoje věci, co potřebuje. No a my se jdeme trošku provětrat, že? Jinak bychom zbláznili doma. To je strašné. Žádný sníh prostě, nikam se nesmí. Teď jsme se dozvěděli, že vlastně to od 27. prosince 2020 uzavírají do 5. stupně. Takže to je prostě úplně masakr. No. Jo, jo. Má je teplo. Že je úplně teplo? No. To je šílené. Jendo, nikdo tu není, že? Všichni sedí doma. Tak jdem. No a jak tady všichni sedí doma? Já nevím. Tak proč se jim nechce, víš, do takového počasí škaredého, ale tak aspoň se trošku provětráme na chviličku, že? No, já vždycky, jak jsem byl prostě menší, tak si pamatuju, že jsme chodili bobovat před Vánocema, saňkovat, hokej jsme venku hráli, sněhu bylo plno vždycky. A teď prostě každý rok je to katastrofa s tím sněhem, že? Teď ani na horách není sníh. No, no tak trošku bylo, no, sněhu, ale pár dní pak to a zase dostalo. Zítra bude štědrý den. Zítra bude štědrý den, no. Akorát to nebude štědré na sníh moc, no. Že sníh zítra nebude, má pršet, až v pátek má trošku posněžit prý. Tak uvidíme, no, jestli se dočkáme, nebo nedočkáme. Ale ani na těch horách není sníh, abych třeba teďka s Jundou zajel na hory, jo, někde, na Bílou, nebo prostě kdekoliv, ale tam je 5 stupňů, že, to je rozmočené všechno, bahno. Pak je to síla, no. Teď jsem se díval dokonce na počasí, jak je v Tatrách Vysokých, a tam taky prší, dneska tam prší, jo. Přes lávu. Takže to je úplně síla. Přes lávu. No. A tady to bahno musí nějak přejít. No to bys měl, no. My jsme s Jendou došli ke koníčkům, že? A jsou tady dva aspoň. No. Jsou tady. Jsme mysleli, že tady nejsou, ani nešli vůbec vidět, že, z dálky. To oni tak splývají úplně s těma stromama tam vzadu. No. Že minule jsme tady šli a nebyli tady, že? Nebo jak to bylo? No nebyli, no. Nebyli, že? No. Já tady teďka s Jendou hraju Pexeso prostě. A jako... Jako snažím se ho porazit, ale... On prostě jako vždycky vytáhne si úplně to správně. A teď mi řekl, že si to prý vyfotí vždycky, jako, a že a on šáhne a ví, kde to je, prostě přesně. Tak máš nějaký šestý smysl asi, nebo já nevím. Kolik, to všechno Janda má, ale jako já fakt se snažím jako vyhrát, jo, teďka. Ale já otočím nějakou kartu a 5 kol potom, co proběhne, tak on tu kartu si jakoby obrátí a najde ji. Přesně, on přesně ví, kde je. No tak jedem, no tak počkej, teďka jedu já, jo, počkej. Dobré, dobré, v klidu, jo, ale. Co tam máš? No. Teď jsi to neměl vyfocené, že? Jedeš, no jedeš. Tak nám ukaž, jak si to fotíš. Schopíte to jako? To se jako není normální toto. Hej, ale je to fakt kašlu. Je to fakt kašlu toto, ale toto je jako neuvěřitelné. Jeď, no. No. Jo. To já vím, někde to tady bylo toto, ale toto bylo se mi zdá tu, ne. No a teď se ukáž, no. Prd. Tak Jevče už jde dát vařit brambory. Koupili jsme 4 kila brambor. Přímo na salát Ačka. To oplachní jenom, no. Prostě my vždycky, když děláme bramborový salát, tak prostě dáváme plný kastrol, plný hrnec brambor. 1,5 toho sáčku. No, asi jo, no. Když tak nám, mě by zajímalo, jestli nám napište třeba na Instagram náš, kdo nezná náš Instagram, tak je v popisu pod videem, z kolika kilo brambor děláte bramborový salát, by mě zajímalo. My máme tentokrát tady 4 kila a uvidíme, jestli všechno použijeme nebo ne. No,
myslím, že to... Ježiš, co se budeme přežraní toho. Tak jsou strašně maličké, jo. No jsou to na bramborový salát, no? No. To by mě zajímalo, z kolika kilo brambor děláte bramborový salát. A když tak nám napište třeba, že my jsme jako... My vlastně budeme na Vánoce já, Evča, Jonda a děda. Iggy, tačka od Evči. To vypadá buď jak prdelka. No. A nebo srdíčko. Jonašku, dívej, brambor jak prdelka. Jo. Dobré. A nebo to vypadá ještě jak něco jiného. No, pitlík. No. Doufám, že nám to YouTube nescenzuruje. Ježišmarja, brambory. No. A jo, fakt, no, jedna větší, jedna menší. No, ne. Tak někdy bývá. Vždycky chlap má menší jednu a jednu větší. To my taky máme jedno prso větší. To tak prostě je, no, to tak je prý. My taky mám jedno prso větší a jedno menší. No. Uka? Jinak já nevím, jestli jsme to ukazovali nebo ne, tak už včera Evča připevnila všechno, my jsme koupili jakoby jinou oboustrannou lepicí pásku, pak to tady ještě Evča přilepila normálně lepicí páskou klasickou AI, tak snad to bude držet, no. Snad to bude držet, protože to rozostřené, sakra, jo. No a za chvilku se jdem fotit. Hej, je to pevný jak kamen. Za chvíli se jdem fotit na fotku na feed, ať můžem vydat. No právě koumáme, jako jestli přidáme ještě nebo nepřidáme, ale... Víš, že se, jak se tam potom přidá mrkvy, všecko, tak to bude masakr. No, ale minulý rok jsme ho udělali málo. Byl hned pryč. No, tak jo, já jdem taškovi stejně ještě pak. A... No právě. Tak to prostě tam dej všechny ty velké, no. Takže tím pádem jsme teda dělali teda bramborový salát, děláme ze 4 kilo teda. No ne, ty malinké. No necelých, no, tak necelých 4 kilo. Takže to dávám, jo? No. Necelé, zbylo nám tady toto, jo. Takže asi 3,5 kila bych řekl, no, plus minus. Tak, my jsme teďka tady dělali fotky, které vydáme zítra na Štědrý den. Konečně máme všichni ty stejné pyžama. Jo, jo, jo. Tak to nepůjde asi vidět, ne? A všichni stejné. Tak jsme tady teďka nainstalovali softbox. No. Takže se těšte. Vlastně vy, jak uvidíte ten vlogmas, tak vlastně fotka už bude asi vydaná, že? No. Takže tak. Tak, já jsem si teď dala vařit zeleninku, brambory už máme, ty se chladí, takže až se to dovaří, tak jdeme na to. Já jdu teďka ještě zabalit nějaké dárečky taťkovi, dědovi, mamce, nachystat si to všechno a už to vypukne zde. Tady se paří Minecraft. Dobrou. Prostě jsem mu to slíbil. Dobrou. Dneska. Tak pařte, pařte. Máme tady krásnou nástěnku, taťko to se ještě mohl přibít do pokojičku. No. A tam to zítra nestraší. Už tady chystáme bramborový salátek. Je toho dost, tyjo, té zeleniny? Snad jo, kolik to je toho? 1, 2, 3. Jo, takže... Snad 8 mekví. Jo, vajíčka, brambory. No, už si těším, až ochutnáme. Bude paráda. To se těším, jdeme si na večeři dneska. No, trošku si dám, no. Vidíme. Tak já jdu taky teda loupat. Už se to rýsuje. Ještě doděláváš zeleninu? Jo, protože normálně jsem rozkrojila ten, úplně držel. A no. Ona byla nějaká taková tmavá a úplně hruška vevnitř, tak jsem tam nadávala. Mm-hmm. A vařím to a mrkev ještě si nesem, ještě trochu mrkev vybrala. Jo, hrášek tam pak ještě si vytahni. Jo, jo. A skoro no. To málo balení toho hrášku. Však to stačí, ne? Ne, malé. No ty řekni. Ne ty. No řekni. Na Wonder Woman. Na Wonder Woman, no. Bude to stačit teda? Jako toho bramboru salátu? No. Jasně, že jo. Jo. Toho je dost. Tak vy si naperete pupky s dědou zase? Ne, to úplně stačí, jako. Pak se člověk přežere akorát a... To je v pohodě. Úplně stačí. A? Já to nemám sílu. Co ty asistent, pojď sem. No, voní ti to tady. Daddy, zítra jsou Vánoce. No, Vánoce jsou zítra. Přijde Ježíšek? Přijde? Já myslím, že jo. Myslíš, že jo? Mm-hmm. Taky myslím, že jo. Pá! Doufám, doufám. Jej.
nalekané. A máme hotovo. Podívejte se na mě. Co? Hej, vem si tam toho dinosaura z té linky, prosím tě. To je tady tačka, jenom. Tačka? Ne, to jsem musím... sedl a on mi to dal tady. To takhle chci, víš, našponovat, jako. Však počkej, tak to jde. Víte, co se jako stalo, jo? No. Jsi mu urval nohu? Ne, ruku. Aha. Víš, že to chci takhle, je to našponované. Tady tak a ještě to vezmu. Ještě to vezmu tady. Dobré, to stačí. Tady to není ještě. Na tu Wonder. Jo, jo, jdem se dívat na Wonder. Wonder Woman. Wonder Woman. Tak, musím teďka s Jondou dokoukali film. Já jsem se s ním na to dívala včera. Jo, dneska. A já jdu stříhat. Vlogmas. A těším se na Ježíška. Jo, jo. Už se vyspíš. Jo. Ne. Ty nám kazíš partu, ale pyžamovou. No, já jsem se převlíkl. Ty se mějte krásně, vidíme se to teda... Já jsem se taky převlíkla, ale už jsem se mezi tím moc prchovala. No, chtěl jsem říct, vidíme se zítra. No vlastně vidíme se... Ty. Na štědrý den v tomto vlogmase. Já to jdu stříhat. Jo, doufám, že jste si dnešní den užili, no. Jo. Protože vlastně zítra... No, jakože si užili, jako myslíš. Ale my vám stejně popřejeme až zítra všechno. Jo, jo, jo. Nějak jo, jo. A samozřejmě zítra budeme natáčet celý den, vánoční den, takže... A ten vlog vyjde vlastně 25. Nic, já jdu stříhat, tak se mějte a čau. Tak dobrou noc.